tohle to je všechno hodně dřeva. Svým způsobem je to šílená nuda. Nějaké čapy pořádky. Tiskovka v té tím, no, taky novináři jsou všichni nedovolení, jak udeří tůnka červené, jak odjedou a vracejí se většinou až v listopadu. Toho čerta nedělají přes prázdniny. To je vysvětlení tady pro pana Hažmana, který ho vám tímto představuju. Tenhle ten člověk se jmenuje pan magistr Jan Hažman a je to hrozně zvláštní muž. My jsme se poznali po mailech a my jsme vlastně dospěli k této tiskovce, tak jsem dneska počítal, že jsme si jich vyměnili asi 40, což je hodně. Na to, že tiskovka vždycky se vlastně poznáváme až skoro na místě. Ale díky těm mailům jsme se dozvěděli spoustu zajímavých věcí. A je to tak, že pan Hažman je člověk, který maluje rekonstrukce hradů, zámků, tvrzí a možná většinu neexistujících staveb. Je to tak, že těch staveb za kolik let? Jak dlouho to dělá? No, pojďme si povídat spíš, protože je to lepší, když to nejprve to začalo rokem 1975, kdy já jsem ukončil, to si můžete potom tam vzít ty dokumenty o mých životních událostech, to je tam v tom prvním, tak to nebudu zvýrazňovat. Takže v roce 75 já jsem ukončil uměleckou průmyslovku, a vlastně to byly první kresby, které vznikaly. Vznikaly dosti spontánně, protože nebyl internet a přístup do archivů ministerstva vnitra a podobně, to mělo pár vyvolenců. Takže pak už jsem měl delší pauzu a věnoval jsem se volnému výtvarnému umění, to máte ten druhý leták. Jsem držitelem několika mezinárodních cen za volný umění, za užitý umění. Dvě ceny mám za nejhezčí interiér v designu, španělskou a anglickou. To není tak podstatný a v roce 2005 jsem se začal věnovat plně teda těm hradům. Možná, to byl nějaký důvod, jo? Proč? Možná vás napadne proč, protože za Václava Havla jsme měli umělci docela free. My jsme dostali galerii u Řičických, to je ve Vodičkové ulici. Tam Havel měl první schůzi u nás s několika lidma, včetně nás. A my jsme mu tam poskytli azyl, takže on nám tu galerii potom věnoval. Bohužel jsme ji měli krátce, měli jsme ji teda jenom asi 6 nebo 7 let, ale už v roce 90 jsme měli možnost se přihlásit, jak si zaregistrovat se jako svobodní umělci. Takže já jsem v červnu ukončil funkci vedoucího kulturního zařízení, poděkoval jsem svýmu strážci Estebákovi, řediteli Ráj Praha 5, že mě dobře hlídal. Zavřel jsem dveře a říkám, pane Kodera, tyhle kurty, tenhle barák a celý ten areál zatlučte v červnu prknama, on si proto přijede majitel. A pan Kodera na mě tak divně koukal, protože já už jsem měl na nástěnce Václava Havla, co by prezidenta, a on říká, kdo to je, tenhle Šešek. A já říkám, náš budoucí prezident. To už jsme věděli samozřejmě z té galerie a potom přesídlil do Laterny Magiky, protože už jsme se tam nevešli. Ale pak tomu volnému umění trochu odzvonilo. A pak vlastně tomu volnému umění v 2005 odzvonilo s příchodem Václava Klause, který vlastně umělce zařadil jako živnost, jako teda samozřejmě podnikatelskou živnost a dal nás do spolku právníci, notáři, masážní salony a lehké ženy.
Takže my jsme potom byli 80 států odvod a 20 pro nás, takže já jsem zavřel dvě vlastní galerie a začal jsem si plnit svoje dětské sny a tužby. První, co jsem zvládnul, to je monografie, která ještě bude mít barevnou variantu, to je ten český Štenberg, vyšla mimo edici, jinak to je edice České hrady, ale ona vyšla mimo edici. Existuje v barevný i černobílý verzi. A byla to publikace, která vlastně byla věnovaná panu Zdenku Štenbergovi, který měl v té době 90. Pan Štenberg, jak víte, restituoval hrad český Štenberg. Já jsem odtamtud rodák, takže jsem Štenbergům zasvětil hodně času. Neodmítnul jsem ani nabídku pana Juříka a ilustroval jsem mu většinu teda obrázku, co se týče toho českého Štenberga. Bohužel jsem redigoval, nebo směl jsem redigovat pouze první kapitolu, takže tato kniha je krásná, co se týče teda Juříkových fotek. On je vynikající fotograf, ale je to bankovní úředník a držitel ceny a zaved tady systém bankovních karet. Tento pan inženýr je taky možná kandidát tady na tu rekord nějaký? Na ten rekord, i když on se radši prezentuje, v té roli šlechticů, protože to je jeho koníček. Takže to byla první věc, kterou jsem musel zvládnout, protože mezi tím umřel taky doktor Durdík. Tomáš Durdík zemřel, jak víte, po svých 60. Takže on říkal, už je ta knížka připravená, já ji čet, tak to dodělej. Jo, jasně. A musíš to dodělat sám. Takže to byla první věc, kterou jsem si splnil. Druhá věc byla ta galerie, samozřejmě to tam potom máte, některé odkazy. Pak jsem si zrealizoval asi 3 nebo 4 nádherné interiéry. Ty najdete na mém Facebooku, jsou tam k dispozici některé ty fotky, je jich tam. Že jsem chtěl jako student ilustrovat sbírku poezie a to se mi taky splnilo, protože Miroslav Adamec, básník, scénárista a dramaturg, teď nebudu říkat jeho televizní hříchy všechny, seriály a podobně, protože většinou ty titulky mi nečten, včetně mě. To tak je. Protože já jsem vždycky překvapený, co on všechno má na svědomí. Kromě básnické sbírky. Kromě té básnické sbírky, ta básnická sbírka vyšla, měla docela krásný úspěch a byla oceněna nějakou cenou. Takže to byla taková věc, že já jsem třeba během té střední školy nesměl publikovat, takže já jsem publikoval pod cizími jmény. Jak víte, majetek tehdy za normalizace student, to byl majetek školy. Tehdy to nebylo jako, že si půjdete na brigádu nebo někam teda studovat nebo něco jiného, že na to, že byste nepřišli na přednášku, tam si dělala prezenca. Takže to dopadlo tak, že vlastně v podstatě jsem několik knih ilustroval pod pseudonymem doktor Holeček. Doktor Holeček je skutečná postava, je to tělocvikář pedagogické fakulty, bývalý. A pod tímto pseudonymem on dostával ty tisíce, já dostával 200 kapesný. Tak to je. Ale to nevadí, dokonce jsme spolu spáchali několik učebnic. No a pojďme se prokousat k těm kresebním rekonstrukcím, protože my jsme tu dneska jenom, kvůli rekordu. Jenom kvůli těm kresebným rekonstrukcím asi vás napadne, jak to může jeden člověk zvládnout. Protože, a já to uvedu úplně uměle, můžu? Ano.
Těch rekonstrukcí je 4562. Jenom ta jedna kresba, která je realizovaná na pauzovací papír tuškama, tak trvá 3 až 4 hodiny. To znamená, jen ta vlastní kresba, krát 4562, jsme jeli na 20 tisících hodinách čistého času práce. Necelých, já vím, ale to se tak dobře řekne, to pěkný číslo. A vlastně té vlastní kresbě předchází spousta věcí. Protože ta kresba, to není tak, že by to byla fantazie pana Heřmana, že si řekne, takhle to nějak vypadalo, ale tady pěkný kopec, tady stála věž, tak vystály hradby a tak. Ale předchází tomu letecký fotografie, laserem a tak dále, archeologický výzkumy, prostě všechno z historikové do toho mluví. Takže vlastně než vůbec se začne ta kresba realizovat, tak probíhá tohle to všechno, mrkněte se. Tak jenom abyste měli malinko představu. První, co musíte udělat, sehnat starý mapy. To jsou většinou ty katastrální mapy 1841, starší nemáme samozřejmě, takže z těch se odvodí ta základní filozofie toho objektu. Ano? Bavíme se o objektu, který vlastně v mnoha případech není vůbec vidět. Je zarostlý kopec, kouká pár kamenů. Abych to upřesnil, já mám asi 20 konzultantů, poradců, a já jsem jenom ta špičička toho, která si to pak zesumíruje v hlavě, takový ten režisér, který se jde pak, nebo dirigent, který se jde uklonit za ten orchestr. Takže tím se omlouvám těm svým všem, který tady nestihnu jmenovat. Kolega je má vypsaný, je jich tam pěkný štos, několik už je neboštíků. Jsou to samozřejmě přední odborníci z oblasti kastelogie, heraldiky, genealogie, protože i musíme dodržet teda držitele těch hradů. Pak jsou tam, já nevím, samozřejmě archeologové, pak jsou tam fotografové, pak je tam správce našich stránek, který jezdí po Evropě a schání veduty. Národní galerie nám chtěla poskytnout nějaký veduty, 1200 korun za jeden obrázek chtěla. Tak jsme řekli, že ne, tak jsme si umínili, že teda to bylo v rámci Rakouska-Uherska a že čeští grafici a tiskárny posílali do cenzury za Bachova absolutismu všechny výtisky každý týden do Vídně, za Husáka do Moskvy, knihy, ty putovali taky tam. Takže ve Vídni nám dali 2500 vedut, které jsou na našich stránkách Hrady zříceniny. Ty jsou za tam... 1200 korun jedno, že? Ne, dostali jsme je zadarmo. Rakouská vláda nám je věnovala, takže Petr Fabian, fotograf, tam byl osobně poděkovat. Takže jsme získali veduty hradů, které jsou tam pod heslem staré vyobrazení, tak najdete veduty památek, který tady nikdo neviděl, protože mezi tím jich řada spadla. Další jeden z mých spolupracovníků je například doktor Jiří Kulovec, který napsal několik smutných knih o zaniklých objektech. Je to ředitel ústavu státního archivu na Horákova Praha 6. To ředitel má kamera. Vy vlastně napravujete to, co se nechalo, nebo to, co se způsobilo tím časem, zubem času a tím, že se do toho nestarali, že? Jinak teď v současné době používáme i nejmodernější techniky. Oproti historikům předešlým, tak používáme takzvanou laserovou techniku, která je spojená s počítačem. Letadlo vyletí asi 10 km zhruba do výšky. Začne snímkovat krajinu a ten laser odstraňuje porosty. Na tom mém Facebooku se můžete podívat potom. Teďka se objevili v Guatemale, půjčili si tu naší, ten systém LIDAR si půjčili a je tam ukázka, jak v Guatemale objevují celý majský města. To znamená, takže, co my tady teď vlastně vidíme na tom obrázku? Tady vidíme, prosím vás,
Tady je řeka Sázava a tadyhle to malý je český Štenberg, hrad, který je tady mnohokrát. To je tenhle ten objekt středověký. A ten český Štenberg je tady a tady vidíte samozřejmě první rybník, který je, tady je dálnice, dnešní D1. Zajímavé je, že dálnice kopírovala císařskou cestu, po které se nesmělo jezdit. Ta císařská cesta byla zatarasena branou a po té se jezdilo jenom teda v případě teda vojska nebo když tam byla teda Marie Terezie a podobně. Ten systém je volně přístupný na internetu, je ke stažení. Vojáci mají dokonalejší, ty se snímkujou i krabičku od cirek. My si to můžeme přiblížit zhruba na 10 metrů. Takže v podstatě se objeví starý úvozový cesty, který už nikdo všechno, neví. Všechno, co tady vidíte, to jsou terénní věci. Tady jsou třeba valy, příkopy, cesty. Tadyhle je například zajímavá věc, že tadyhle vede uvozová cesta, tadyhle k brodu a v tomhle místě kousek, která samozřejmě most a tady je brod. Ale to je jenom začátek. To je jenom, začátek. Pak si to přiblížíte na ten finální hrad, jenom abych vám ukázal, tak to je příklad třeba hradu Chřenovice, který je v podstatě danej tou situací a do té situace potom, když už máme zaměřenou tu lokalitu, tak samozřejmě si najdeme ty historické mapy. První, co můžete udělat, podívat se, co udělali vaši předchůdci. Zjistíte, že doktorka Metzlová, doktor Tomáš Durdík a jiní v těch svých hradech, encyklopediích a podobně, mají deformované samozřejmě tvary podle toho, co August Sedláček u Chřenovic naprosto úplně je mimo. Protože hrad Chřenovice například byl splanírován na taneční parket. Takže dneska je ten hrad zahrnut zeminou do prvého patra. Až tam je v soukromém držení, máme dohodu s majitelem, že to začne pomalu odkrývat. Takže Chřenovice jsou tady. Takže v podstatě řeknu, když jsme mluvili o nějaký věži třeba, tak je kruhová věž, někdo si myslel, že to je studna, a chlapi jako pan Heřman a kluci, který jako říkali, to není studna, to je věž. A vlastně my začali hledat hrabat a zjistili, že ta věž je ještě 10 metrů pod povrch. Ano. Dolů. Takže vlastně ona sama sebe zasypala a potom další ty návozy a oni ještě začali používat těmto hradům. Těm ty stavby mizejí, těmto hradům se říká například hrady zavřené a třeba hrad Duba, což byl jeden z nejslavnějších posázovských hradů, tak ten je zasypán až po druhé patro. Doktor Durdík neměl prostředky, takže to je hrad, který ve srovnání něco jako Landštejn. A ten je mohyla kopec a je to zasypaný do druhého patra. On tam udělal sondy a zjistil, že je vlastně ve druhém patře u štítu baráku. Pod tím bylo ještě podhradní městečko, to najdete. To já říkám schválně s takovým tím, když jdete do lesa, oni říkou, tady je byl hrad, že jo, jsou tam ty obvodové zdi a člověk si říká, to jsou ty základy, že jo, tady. Takže to potom, je tak, pod tím ten hrad potom v podstatě se podle těch dobových zápisů nebo popisů a podobně musí zaměřit, to už vidíte tady už je technický výkres inženýrů, to není moje práce samozřejmě, abych se s tím nechlubil, tady máte celý kurikulum, kdo to měřil, jak to měřil a podobně. A už tam hledáte, už se tam objeví třeba oproti tomu Sedláčkovi nebo někomu takovýto trojdílný plác s takzvaným rizalitem. A
vám nezbyde nic jiného, než říct si ano, dobře, ten hrad vypadal tak, a jestli stavební huť v té době, která fungovala, a vy si zjistíte, že podobný hrad existuje 20 km dál, a to je speciálně Pirkštejn v Ratech nad Sázavou. Dá se předpokládat, že to stavěla stejná stavební huť. Jsou si hodně podobní. Když se podíváte, tadyhle je hospodářský stavení věž a tady je ten trojdílný rizalit. Toto je řez tím palácem, takže tam vidíte, to nevidíte v celku, ano, ale kdybyste si ho představili, tak je to v té zjednodušené podobě vlastně to, to též. Je úplně autentický. A když už máte tu logiku a všichni vám to požehnají, tak se vlastně musíte obrátit na ty inženýry. Protože vy jim zadáte, co jste vyhrabala v těch kronikách, popisech a všech těch knížkách, a oni vám musí udělat technický výkres, jestli je to reálný. Protože ono je velice jednoduchý udělat rekonstrukci, postavit tam věž, teda na obrázku, papír snese všechno. Ale ono to musí odpovídat daný době a taky daný realitě. Ano? Takže to je první věc, která technici. Pak zbývá na mě, se podívat do typologie těch věží, co tomu odpovídalo. Dole bylo vězení, sklad, zbraní, často používaný jako vězení. V prvním patře tam byla posádka, ve druhém patře to a nahoře byl většinou holubník. Do těchto obraných Bergfritových věží tam se nebydlelo, ty se nepoužívaly a sloužily jako poslední útočiště teda obráncům. Tam často vydrželi několik měsíců. Dost často v tom vršku, v tom podkroví měli teda 50 holubů i víc, takže oni tam měli i pití, vodu a tak dále. Potom vlastně vy oprostíte se od té technologie a těch vlastně technických výkresů a začnete vlastně skládat potom de facto ty podoby. Je zvláštní, že většina těch hradů, těch novodobých, to znamená, dejme tomu potom roce 1300, nahradila ty původní velmožské dvorce. Ano? Já jenom ve stručnosti. Řada těch... Já ještě přeruším, ale vemu retrospektivu. Ano. To, co jste teď slyšeli, tak předchází těm 20 tisícům hodinám práce na tom kreslení. To prostě je neuvěřitelné, jo? Teprve tam člověk si řekne, ty bláho, tak než vlastně se vůbec přijde na to, jak ten hrad mohl vypadat, tak to prostě je práce mraku lidí, kteří si museli zabývat historií, krajinou jako takovou, že jo? A kromě jiného samozřejmě i dvorcema, vedle kterých potom ty hrady, nebo místo, kterých ty hrady vznikaly. Abych to upřesnil, mě to chodí každé ráno do pošty. Ano. Co se kde našlo, co mám kde na těch pauzácích přidat, ubrat a jednou za rok tam do té kresby, do té prvotní, do té pauzákové vkreslí a zase jde ta řada jiná. Ty původní, ty mylný, musí se aktualizovat pod teda tího. Tadyhle jenom, abyste měli představu, ty velmožské dvorce Václav první a Václav II. Potřeboval, jak víte, rozšířit teritorium středních Čech, takže na jihovýchodě Čech vlastně začal budovat celou sérii takových těch opevněných dvorců. Svým družiníkům dal pozemky, toto jsou páni z Benešova, nebo Benešovici, aby jsme jim je nazvali, pozdější páni třeba z Dubé, z Lipé a další,
další, které jejich odnože. Tady si všimněte, že hrad nebo respektive ještě velmožský dvorec je založen na původním slovanském hradišti, to tam bylo, a napadne vás to, proč se vlastně dělilo na dvě části. Panovník dal velmoži k dispozici pozemky, tuto část mu vyhradil, tam bylo tak kolem těch deseti těch budov, to znamená družina velmože a jeho paní, ty se tam museli vyjít, a tu větší část tam musel nechat prázdnou, protože ty ostatní z vesnice kolem, když bylo nějaké nebezpečí, ohrožení a podobně, tak on musel je tam vlastně dát. Tam se musel vejít veškerý jejich majetek, to znamená většinou teda jenom dobytek. To ostatní museli opustit. Nářadí, dobytek a to nejnutnější, co pro ně bylo cenné. Takže toto se potom hájilo jako celek. Kousek od tohoto chvojenu vznikl potom pevnost, kterou vy znáte pod názvem Konopiště. Takže toto je předchůdce Konopiště, je to asi kilometr a půl od toho. Josef Mokr to tak představil, že byste to dneska ani nepoznali. Takže to je jenom taková kuriozita. Další kuriozita je, že je tady zase hroznata z Úžic. To byl švagr Záviše z Falkensteina. Závis Falkensteina si vzal Hroznata z Úžic si vzal Závišovu sestru a tudíž musel potom v tom odboji domácím hájit zájmy Vítkovců. Původně se psal teda z Úžic a toto je areál úžického dvorce, který měl. Vlastnil potom ještě Talmberg a Rataje a další, ale jak víte, Záviš byl popraven před Hlubokou a Hroznata a synové se dostali do vyhnanství. Potom ten erb vy potom znáte pod názvem Talmbergové. Jejich vzdálený příbuzný, kteří se nezapojili do odboje, požádali krále, aby jim vydal aspoň teda držení Talmberků a celý to ostatní vlastně panství získal Tobiáš z Bechyně, teda bez té rodiny Benešoviců. Zkrátka vidíte, že kdybyste chtěli promíst po historii českých hradů a vůbec takže české historii, tak pan Heřman díky svojí práci to všechno zná, tak se můžete dozvědět o pánech i kmánech ledascos. Ale samozřejmě je to tak, a já ještě se zeptám na jednu věc, že ten pauzák a ta tuška je vlastně prvodílo. To je vlastně to, co vznikne, to je těch 4562 kusů. Ale z těchto těch pauzáků vzniká všechno tohleto. Co ono to je? Kolik jenom, toho? Abyste měli představu. Tak první věc je, představte si, že vlastně toto, co vidíte černobílý, je pauzák. Pak se tam do toho pauzáku přidává vlastně znak. Ano, jenom teda zůstává černobílej plus teda heraldický znak. Musí odpovídat daný době. Pak vzniká klasická, to byste si takhle museli myslet, pak vzniká klasická barevná, taky v originále, vzniká barevná varianta. A dost často pro ty výstavní účely vznikají potom ještě ta čtvrtá varianta, to je pro ty děcka a pro ty výstavy, aby to nebylo jenom nuda, ty hrady a podobně, tak tam potom musíme občas přidat nějakého toho rytíře a podobně. Znamená to prostě, že z toho pauzáku tiskem vzniknou tyhle ty věci? Který ale zase růčo, jsou budobarovaný pastelkama, speciálníma nějakými. Jinak to jsou pastelky, které se jmenují Polycolor Hartmund český a nejsou nejlevnější, ale držej barevnost několik desítek let, takže to přežije.
Jenom abyste věděli, tak samozřejmě pracujeme i tou metodou těch řezů nebo eventuálně detailů, který je tady na tom největším hradu Moravy Herštýmě. Vy víte, že se tam dělají ty sympozia těch kovářů. A Helštín, vidíte, že to byla obrovská pevnost, který byl nedobytný a císař po 30-leté válce nechal Helštín zbourat, aby ho nikdy už nepoužili nepřátelé nebo teda cizí vojska. Takže tím pádem Helštín je dneska samozřejmě obnovován, ale už ne v tomto rozsahu, jak ho vidíte třeba tady. Ale přitom furt je teda obrovské. Ale pořád jako, dokonce je naplánováno zastřešení, už snad je to provedené, zastřešení toho paláce, aby bylo, ten palác je obrovský, ten je šestidílnej, ten palác, aby šel teda samozřejmě zastřešit, aby bylo kde vystavovat. V podstatě, jak jsem vám ukazoval, tak potom vznikne moje vizuální podoba. Z těch různých detailů, kreseb a podobně, já se musím napasovat do té krajiny. Ano? Takže první, co vzniká, můj záměr výtvarný. A ten potom já teda musím zase jít k těm svým koledníkům, aby mi to požehnali. A oni to požehnají a tak zase jdete domů a zase to předělávají. Tam jsou velké připomínky a proto vznikají potom ty technické kresby, kdy on řekne, ano, máš to fajn, ale tou branou by neprojel povoz, musí to mít 5 metrů, na výšku to musí být na muže v brnění, říká i skopím, takže si to musíš vyzvednout ještě 2 metry dál. Stěny věže jsou pustý 2 metry, takže stěny musí odpovídat a stejný je to 9,5 až 10 metrů, takže tam se to dá jednoduše dopočíst. Síla těch zdí dole je zhruba 2 metry 20 až 2,5 metru. A jsou zasazený zhruba jako skoro jedno patro do země. Takže na jednom hradu jsme vykopali věž, o které se dlouho domnívali, že je to studna. A doktor Durdík to má ve své encyklopedii jako typický plášťový hrad s okolní zástavbou bez věže. Naštěstí se toho nedožil. Stejná situace byla třeba na hradě Český Štenberg, já to vyndám, kdy v mnoha encyklopediích a v publikacích najdete, že tato věž měla břit. To je ještě v Menclovi a podobně hrady s břitem. Doktor Líbal, už je neboštík, když se dělala fasáda na hradě, tak ten hrad obles ve svých 85 letech a zjistil, že žádný břit tam není, že to je napojení tadyhle toho a že tady ta hrana ostrá, že to působí dosti zvláštním dojmem. Takže to jenom taková ta záležitost, kdybychom to tam, já tam najdu ten, jestli tam najdeme ten. Asi, no nebudem to hledat, ten, já vám najdu ten údory z toho hradu, jestli by tam měl být. Takže doktor Líbal, kdybychom ho měli někde, tak vydržte, kdybychom neměli údory z hradu. Tady. Je to tady vidět. Tady je vidět,
jo, tady je to mylně lákalo, že toto bylo tadyhle to vidět. Jo, tady je to vidět, že toto bylo vyzdění a ono to svádělo, že je tady taková ta špička. Tím pádem on říkal, že to je něco jako na těch Strakonicích, ta věž s tím břitem. No ale on si tam udělal sondu a zjistil, že je to úplně jinak. Takže se popřelo. Nicméně my jsme změřili teda a zjistili jsme, že ten břit podle toho půdorysu by šel někam do těchto prostorů a že by byl vlastně zaměřen nejdál od bodu možného ostřelování. Takže jsme to vyloučili a matematickou cestou jsme změřili, kde je nejbližší terén, místo, z kterého by se to dalo teda obléhat, kam postavit teda ten prak. A je tam takový výklenek v lese a je to cirka 230 metrů, když to tam, ta vzdálenost, co byl ten břit, bylo 420. A z který doby tohle to je? Toto je přesně datovaný, je to květen 1467, kdy přišel Burián, proto jsou tam ty dva erby, Buriánovi Trčkovi s Blašimi, ten měl tady posádku nahoře, Burián Trčka teda z Lípy, a Blašimi měl posádku teda tady nahoře a přišel mu na pomoc syn krále Jiřího z Poděbrad, Viktoríne. Tím se to obléhání urychlilo. Vlastníkem těch sedmi hradů byl Zdeněk Sternberg, který byl z Jiřího původně příbuzný, protože Jiří z Poděbrad měl původně Kunku Holickou ze Štemberka, ta při porodu těch dvojčat zemřela. Takže oni byli spolu dokonce příbuzní. Potom ten Zdeněk navrhnul Jiřího z Poděbrad jako českého krále, ale nechtěl se spokojit s tím, že by byl druhý muž v království a začal proti králi už v roce 65 intrikovat. A o dva roky později se už stal jaksi špionem papeže a vstoupil do služeb čtyř králů. Byl to jeden z nejschopnějších štemberských držitelů, protože nejen, že to byl papežův špion, ale sloužil ještě Matyášovi Korvínovi, sloužil Vladislavovi Jagellonskému, Jiřímu z Poděbrad a ještě dalším Zikmundovi a podobným. Prostě to je furt dokola. Na tohle já mám celý dopoledne, jo? Takže já už vím všechno skoro o Český hradech. A já teď, když dovolíte, předám certifikát, protože ta tiskovka je o tom, že oni se budou také něco ptát. Ano, a vy to všechno vystřílíte hned. To tak já bych rád, protože tohle je pro nás takový trochu jiný rekord samozřejmě. To je to neuvěřitelná práce, která je spjatá s historií českých zemí a my jsme takový Češi a my jsme hrozně rádi, že se tomu někdo věnuje. Jo, protože já když jsem to viděl poprvé v tom mailu od vás, tak jsem říkal, za jedno je to prázdninové téma, jsou to hrady, ale za druhé přijde člověk, který má rád historii České republiky. Tomuto tématu se věnuje v republice asi 5 nebo 6 lidí, kteří jsou schopni to nejen teda jaksi vybádat, ale i nakreslit. Jak víte, třeba doktor Dvořík byl vynikající kastolog, ale nikdy nekreslil. Jiří Gulovec, doktor, taky nekreslil, takže jsem pro ně kreslil já. Samozřejmě tak třeba někdo z těch šesti přijde a bude jich mít víc než 4560. Pod jménem Tomáš Dudík vyšlo spoustu mých kreseb, ale to není podstatný. No, pane Edman, gratulace. Vítejte v rodině Českých rekordmanů. Děkujeme, že jste sám přihlásil v podstatě, že jsme vás nemuseli hledat.